Přijďte 24. února od 16 hodin na Staroměstské náměstí na akci na podporu Ukrajiny. Protože 24. února jsou to přesně 2 roky, kdy Ukrajina byla napadena. Musíme za Ukrajinou stát, protože kdybychom ji nechali padnout, tak to bude mít strašný dopad nejen pro Ukrajince a Ukrajinky, ale nejspíš pro celou Evropu a pro celý svět. Takže prosím, přijďte a veřejně vyjádřete svoji podporu.